Poté vychřici bez deště a plné blesků, které práskaly do suchých stromů a až potom pršelo a jen na chvíli dešť stlumil oheň, začaly všude v divočině vybuchovat požáry. Z jednoho u řeky Baker vystupuje velký mrak mlžného dýmu nad sedlo malého bobra a já mám milný dojem, že tam hoří, ale to se jen kouř zvedá nad údolími. Potom, Čtyři dny poté, co jsem za vychřice plné blesku viděl rudou záři na východě, zahrouska git, která zmizela, spozorovalo letadlo velikou ohřelou plochu, ale tam se to už skoro utišilo a zbyl jen dým nad sedlem tří bláznů. Ale potom vypukl ten veliký oheň na blízkavém sedle. Vidím, jak se na jihu 20 mil daleko valí kouř z pohoří ruby. Silný jeho západní vítr roz, rozfoukává oheň, který měl ve tři hodiny jen dva akry. Na 18 akrový požár v pět. Rádio šílí. Můj jednocitný úsekový správce Jean O'Hara nepřestává vzdychat do rádia při každém mlášení. V Bellinghamu zletá osm hasičů parašutistů a vyskakují na strmém svahu. Naše posádky se přesouvají do velkého bobra k jezeru na loď a potom do strmého svalu stříc velikému dýmu. Je sluneční den s prudkým větrem a nejnižší vlhkostí za celý rok. Tenhle oheň nejdřív špatně odhalil vzrušený Pet Gerton z kráteru. Myslel si, že je blíž než byl, blízko prusmiku houkající sovy, ale jízlivý jezuita negoudy ze Sorduch se shoduje s letadlem v přesné lokalizaci. Takže je to jeho požár. Tihle kluci jsou lesáčstí kariéristé a jsou až nábožně žárliví na jeho a můj požár. Džíne, jsi tam, říká Havert. Na strážní hoře a předává zprávu od předáka z kagické party, který stojí pod ohněm s vysílačkou a jeho chlapy zírají na nepřístupný sráz, na kterém hoří skoro kolmý. Hele, OK, čtyři, říká, že by se mohl dostat dolů z hora, asi budeš muset slít spoleně a věci nechat nahoře. No tak jo, vzdechne Ouhara. Řekni mu, ať je nachystanej. OK, 33, volá 4. 33. Už odletěl Mekarty z letiště. Mekarty a to velké zvíře, lesní inspektor, mají přiletět k požáru. 33 má zavolat na letiště a zjistit to. OK, 33 volá 1. To se opakuje čtyřikrát. Přepínám na OK 4. Nemůžu dostat spojení s letištěm. Dobrý, díky, ale ukáže se, že McCarthy je v kanceláři v Bellinghamu nebo doma. Viditelně se nijak nezajímá, protože to není jeho požár. Vzdychající ouhara sladoušek. Nikdy neřekne hrubé slova. Na rozdíl od panovačného Gerkeho s chladným pohledem, myslím, že kdybych v této krušné hodině zjistil další požár, musel bych své hlášení uvést slovy Nerad vám přidávám trápení. Zatím příroda nevinně hoří, je to jen příroda spalující přírodu. Já pojídám svoji večeři, zapijím sírové nudle silnou černou kávou, sleduji dým, který je 20 mil daleko a poslouchám rádio. Ještě mi zbývají tři týdny a vyrážím do Mexika. V 6 hodin ještě pořád praží slunce, ale fouká ostrý vítr. Snáší se ke mně letadlo a volá: Schodíme ti baterie! Výduvem vem a mávám jim. A oni mávají mě, jak Lindberg ve svém jednoplošníku, a otočí se a přeletí nad mým hřebenem a schodí mi zázračný balíček z nebe, který se zatřepotá pod plátěným padáčkem a plachtí daleko, daleko od cíle, unášený větrem. A já sleduju se zatajeným dechem, jak přelétává hřeben a snáší se patnáct stop hluboko v blízkavé rokli. Ale milosrdná borovička zachytí šňůru padáku a těžký balí zůstává vyset po straně útesu. Do mého nádobí dám si na záda prázdný batoch a lezu dolů. Najdu to těžké zavazadlo. Dám ho do ruksaku, odseknu šňůru a tkanice a spocený kloužu po balvanech a s padákem stočený v podpaží se truchlivě drápu nahoru do své útulné boudičky. Ve chvíli je pod pryč a všechno je za mnou. Hledím na daleké požáry na dalekých horách a vidím ty imaginární kvítky zraku, o kterých píše Surangama Sutra. A vím, že všechno je pouhým efemerním snem smyslů. K čemu je tohle znát? Je vůbec něco k něčemu?